Dobrý den, já vás tady vítám v naší třídě a naše třída si vybrala baladu od Karla Jaromíra Erbena o lednici. Ale málo kdo ví, že po lednici tu baladu přetvořil jistý pán Jiří Suchý vtipnější, dá se říct, verzi. A jen tak pro zajímavost, co to po lednice vlastně je. Po lednice může být dívka nebo žena, která zemře den před svou svatbou nebo den své svatby. A jako příspěvek se v místě své smrti objevuje a v pravé poledne straší nebo dokonce zabíjí ostatní lidi kolem. Tak, můžeme začít. Vážený kolego Erbene, vy jste tam přišel přímo z nebes. Jak se tak dívá, kol a kol, zřejmě máte pravdu. Co pak s ním či vidím, že to takové nové, takové jiné, takové divné. To se trochu zvyku. Nebojte se, za chvilku se rozkoukáte. To víte, on je moderní doma, moderní lidé. Třeba jako já. No, víte, vždy jsem byl člověk, co měl rád řád. Tudíž asi vím, že si tady s vámi zvyknu. Ale řekněte mi prosím, proč jste tak rád, že nepoznáváte? No, jak si víte, chtěl bych vás o něco požádat. No, končujte. Rád bych přiblížil vaši tvorbu dnešní moderní mládeži. Konkrétně u vaší oblíbené balady, kolebnic. To zní zajímavě, ne? Takže hned na začátek. U lavice bych nahradil třeba u lednice. No, ale to se jmenuje polednice. Však jo, ale já říkám u lednice. Můžete mi prosím říct, co je to u lednice? Ne u lednice, psáno dohromady, ale zvlášť u a lednice. Já vám asi pořád nerozumím. Cupka. Led v lednice je od slova led a uchovává potraviny, které by se mohly zkazit při pokojové teplotě. A víte, pane kolego, že první lednice se začaly vyrábět General Electric již v roce 1911. No, tak to jsem tedy v skutku nevěděl. Nože pane, tedy pokračujte. Herci, ukažte mistrovi začátek mé moderní poledne. Herci na plac. Stál, splná hrdla křičelo. Bodnice je trochu málo, ty cigány močilo. Poledne v tom okamžení, tam
Oberlic se hned učivě hlas, když se podobal. Kde jsem dítě? Kriste pane, opust hřichy říšníci. Div, že smrtí neované, ejhle tluď v polednici. Kestol se plíží tiše, polednice jako stín. Matka rozhodnou co tva dýše, dítě chopíc na svým klín. Aby noci zpět pohlíží, věda věda dítě dí. Polednice blíž se plíží, plíž a ještě zápětí. Jí stahuje po něm ruku, matka tisnou z ramena. Probíš s tomu drahou muku. Klesá, smyslu zbavena. Tu slyš, jedna, druhá, třetí. Poledne zvon udeří. Klikat svakla, dveře leží. Táta vchází do dveří. Vendlovátku matka leží. Mňadra dítě přimknuté. Matku stří se ještě stěží. Avšak dítě zalknuté. Stop, prosím kolego. Aspoň ten konec mi dovolte přednést. No tedy. Když jste to vy, tak nám tu baladu prosím dokončíte tedy. Od té doby, dnes a denně, jak poledne udeří, malá bleda profeně, narve se mi do dveří. Vypije mi slivovici, vypije i petrolej, proto nikdy polednici na dítě se nevolej. No, tedy, abych vám pravdu řekl, špatné to opravdu nebylo, ale nemyslíte, že není nevhodné takhle mluvit o alkoholu před dětmi? Za vašich mladých let! No, myslím, že to pro nás oba bylo dobře a příjemně stáváme na chvíle. No, promiňte, ale už budu muset jít asi zpátky, takže nashledanou, příteli. Ej, spíš si a toužil, že jak na bylom, tak jsme na